Paní učitelka veme chlapce z druhé třídy základní školy, veme je na dostihy do chuchle. Sedí v hledišti spokojeně a za chvíli chlapci povídají: paní učitelko, prosím vás, my už to nevydržíme, my bychom potřebovali na záchod. Samozřejmě, chlapci, tak běžte, ale honem pospěšte si, ať nepřijdete o tento zajímavý dostih. Za chvíli chlapci přiběhnou a pláčou: paní učitelko, prosím vás, to je ale strašné, my se asi počůráme. A proč pak, chlapci? Ty dospělí na nás vůbec nemyslí, tam jsou strašně vysoko mušle a my tam prostě nedošáhneme. To je ale strašné, tak pojďte za mnou, vytvoříte frontu, já vás tam budu do těch mušlí vyzdvihovat. A tak skutečně chlapci vytvoří frontu, ona veme jednoho chlapce, on se takhle vyčůrá, boklepe ho, bere dalšího, zase boklepe, teď vám bere pátého chlapce, ten se vyčůrá, ona ho takhle boklepe, teď se podívá a říká: ale, chlapče, ty na druhou třídu si nějak velice vyvinut. A ten chlapec povídá: no dovolte, já jsem žokej Váňa. Australské buši, tak to skáče paní Klokanice a každých 5 metrů si takhle otevře ten svůj břišní bak, z toho vyleze takový malý zelený tučňáček, dojde ke křoví a udělá blep a normálně se vyzvrací. A zase tak jako otráveně vleze do toho břišního vaku. A zase tato paní Klokanice opět skok, skok, skok. Dalších 5 metrů opět otevře kapsu, opět z ní vyleze tento tučňáček, zase k dalšímu křoví, blep a vyzvrací se. V ten samý okamžik na jižním pólu mezi nohami paní tučňákové se takhle zimou klepe malý klokánek a povídá: k sakru práce, tenhle ten výměnej pobyt, to mi byl čert dlužnej. Dva nenápadní chlápkové na kole vezou pytel s pískem. Uvidí to policista, zastaví tyto dva pány a říká: pánové, co to máte v tom pytli? No co, asi ne. Písek. Já vám nevěřím, rád bych zkontroloval obsah, samozřejmě, a skutečně písek tam je. Policista se omluví, zasalutuje, odejde. Když zmizí za obzor, ten druhý povídá tomu prvnímu: vidíš, vole, takhle se kradou kola. Na policejní stanici se otevřou dveře, vyjde takový pán v kulichu, říká: dobrý den, prosím vás, nevíte, kde je tady bonzárna? Tam vzadu, prosím vás, děkuju pěkně. Přijde tam, zaklepe tam na dveře té bonzárny, tam sedí policista, říká: tak prosím, co nám nesete? No, já bych chtěl bonznout souseda. Dobře, to my jsme na to zvyklí tady. O co jde? On má normálně na zahradě dřevo. No tak nezlobte se na mne, to není důvod k zásahu, že? Jako každý soused nějaké to dřevo na zahradě najde, že? No dobře, ale on ho má 100 metrů a je to z Německa. No pořád to neobstojí, to není důvod k zásahu. Každý může mít dřevo i z Německa. Dneska se otevíráme celé Evropě, takže pozor, tam bych neviděl žádný trestný čin. Jo? Tak teď dávajte bacha. On v tom dřevu, jo? Pašuje zlato z Turecka. No prosím, to je důvod k zásahu, já vám děkuji. Točím rychlou rotu, my tam na něj vlítneme. Děkuji vám pěkně, běžte si domů, to už je naše starost. A tento soused této zmijovce dojde domů, sedne si do křesla, vytočí toho nabunzovaného souseda a povídá: ty Jardo, tak jsem ti objednal štípání toho dříví. Hele, zřejmě to bude ta stejná parta, co ti na jaře zryli tu zahrádku, no. Přijde pán domů, sundá kalhoty, vezme si trepky, samozřejmě první, otevře lednici, tam je úplně prázdno. Tak hledá manželku, aby se jí zeptal, co si může vzít k večeři, a najednou přijde do ložnice a úplně zcepení. Manželka po krk, přikrytá přikrývkou, celá se potí a je rudá. Co je, Alžběto? Něco ti je, nebo co? No, je mi. A co ti, jako? Ti je vedro? No, o vedro nejde, ale asi srdce. Ježišmarja, infarkt, že by... Ano. Takže bych zavolal záchranu. Prosím tě, volej. No, to je výborný, volej. Jak já mám volat, když šetříme, nemáme tady státní telefon ani mobil. Musíš sousedovi, teďka takhle běží přes předsíň a tam sedí na bobku jeho 5letý syn, který ho takhle zatáhá za trenérky a povídá: tatínku, prosím tě, tamhle v té skříni je schovaný tvůj nejlepší kamarád a je úplně nahatej. Co to je za blbost, prosím tě? A tak skutečně tento pán otevře tu skříň a tam skutečně takhle sedí nahatej jeho nejlepší kamarád. On říká: ty jsi výborný, čověče! Moje žena málem umírá na infarkt a ty mi tady přecíní nahatej strašíš děti, ty! Dva
kolegové policisté, jeden policista druhému prodává zahradu. Ten druhý tam takhle kouká a říká, čověče, to je velký. Co já s tím budu dělat, to je čověče, to je plochy. Já ti dám, že to je plochy, ty. Hele, tady si dáš cibuli, tamhle mrkev, ne, tamhle budou slepice, jdi podívej se a máš to hned pryč. A tak jo, tak si plácnou, on tu zahradu koupí, za rok se potká, říká, tak co? Čověče, já ti děkuju, hele, bomba, fakt, to ti je úrodná půda, hele, cibule, jak jsi mi poradil, to je normálně agrefruity, jo. Mrkev, hele, ta je mi do pasu a to jsme to nejednotili, hele. Akorát, čověče, ty slepice. Jestli já je nedal moc hluboko, vím. Přijde dcera domů. Maminko, jdu od lékaře a mám ti vyřídit radostnou novinu. A co pak? Čekám tě, tátko. Ale ty hloupá, prosím tě, proč pláče? To je hrozně krásné. Čekáš, děťátko, to budou radostné chvilky. Já už hned začnu štrikovat tupačky. No, a s kým pak to máš? No, s kým asi ne. Jo, znáš, ne? No, neznám, já nevím, ty jsi taková tajnůstkářka pořád. Ale znáš ho. Zná ho i prezident. A klaní se mu přece celá vláda. Ty. Cože? Holka zlatá, kdybys mě zabila, tak já si nemůžu vzpomenout, kdo to je. No přece neznámý vojín. Mladík se šťastně ožení, ale má to vadu na kráse. Ta vada na kráse se jmenuje tchyně. Neustále denně doma u nich, šveholí, laserový hlásek, podat, a tohle převěsit a tam to udělat, tady to podrž, tady to vytři. No prostě hrůza, až to jednou mladík nevydrží, normálně mu rupnou nervy, rozpláče se a povídá, maminko, prosím vás, já se snad kvůli vám rozvedu. A ta tchyně úplně stumpachový. Znachoví a povídá, ale Jardo, neblbni, děti, já už mám svoje léta. Jedna hodina ráno, z baru takhle se vykolejbají dva štamgasti a normálně močej před hospodou, jo? Jde kolem policista, říká, no tak pánové, že se nestydíte tady takhle ošklivě. Zastrčit, přestat. Policista odejde, provedou samozřejmě. A najednou ten jeden se začne hrozně kechtat. Ten říká, co se směje. Já jsem toho fízla, ale převez. A jak to převez? Já jsem zastrčil, ale nepřestal. A Jindřich jsou dlouholetí přátelé a když už je jim tak kolem 60 let, tak je samozřejmě zajímá, jak to vypadá na onom světě. A tak uzavřou dohodu, kdyby náhodou někdo z nich dřív skonal, zjeví se tomu druhému ve snu a bude ho informovat, jak to tam vypadá. A skutečně Jindřich zemře a po týdnu najednou Karel spí a ozve se. Karle. Karle, stávej. Jindřichu, kamaráde, ty plníš slib, ty se mi zjevil. Jo, zjevil. Jaké to je? Karle, to je výborný. Karle, to je bomba. Představ si, Karle. Já mám spoustu partnerek. A představ si, zvládám to, pořád můžu, já pořád můžu. A on říká, tak takhle to Jindřichu vypadá v nebi, kde pak, čověče? Karle, já vůbec nejsem v nebi. Ježiši Kriste, Jindro, snad nejsi v pekle, kde pak? V žádném případě, Karle, na to bys nepřišel. Reinkarnace, já jsem králík. Policisté stráží ulici. E55. Najednou tam přijíždí Medjour, takhle zastaví, že z něho vystupuje prostitutka. Řidič zřejmě asi její zákazník, že? Chlapci samozřejmě přiskočí, tak prosím, a legitimujte se. A ten pán říká, tak moment. Já se legitimovat nebudu, protože jestli jste mě nepoznali, já jsem poslanec. A jako poslanec já mám samozřejmě, pokud vy víte, imunitu. A ta prostitutka se takhle přitočí k tomu policistovi a říká, keca, už ji nemá.
Na policejní stanici zazvoní telefon, zvedne ho velitel zásahu a tam se dozví informaci, že byla přepadena banka teroristy a že drží spoustu rukojmí. Ale protože má střevní problémy, svěří velení zásahu svému jaksi zástupci, což je takový mladý jinoch. Za půl hodiny tam přijede a je velice mile překvapen. Je po zásahu, teroristé mají želízka, nastupují takhle do Antonů, si zavolá toho svého zástupce, říká, no čověče, klobouk dolů, to jste vyřešili velice rychle, jak se vám to podařilo? Jednoduše, šéfe, jakmile jsme jim postříleli všechny rukojmí, tak se vzali hned. Tichá noc, přátelé, tichá noc. Jaro, bující tráva, milenecká dvojice takto leží, dívá se na hvězdnou oblohu a milenec povídá své partnerce. Cítíš to také jako já? A ta partnerka povídá, cítím, cítím, ale kdybychom si vzali baterku, tak v tom neležíme. Na nádraží sedí milenecká dvojice, Ríša a Alžběta. Oba dva jsou krátkozrací. Alžběta povídá, Ríšo, tak mi odjíždíš na 14 dní. Mně se bude hrozně stýskat. Ty, Ríšo, prosím tě, nemáš nějakou fotografii? Já bych si ji vylepila u sebe v pokoji a takhle bych se na ní dívala. No jednu mám, Alžběto, ale je to nevhodné. Jsem na ní vyfocený nahý. Ty, Ríšo, ale já mám nápad. Víš, co bys si mohl udělat? Ty bys tu fotografii mohl roztrhnout na dvě poloviny, víš? Tu horní polovinu mi dáš a tu spodní si necháš. To je ale dobrý nápad. A tak Ríša skutečně tu fotografii rozdělí. Jenomže jak je popleta, tak zamění poloviny a podá takhle Alžbětě tu dolní polovinu. Alžběta se takhle podívá a říká, no jo, no. To jsi celý ty, Ríša. Rozcuchaný a i to kravatu máš na křiva. Malíř vejde do galerie a ptá se majitele, jak jde obchod s jeho obrazy. A majitel povídá, tak, mistře, mám pro vás dvě zprávy. Jednu dobrou, druhou špatnou. Kterou chcete slyšet dřív? No samozřejmě tu dobrou. Podívejte se, byl tady jeden gentleman a zeptal se, jestli vaše obrazy stoupnou v ceně, až zemřete. Já jsem mu samozřejmě řekl, že ano, že stoupnou v ceně. A tak si představte, on koupil všech 12 obrazů, které jste měl zde vystaven. No to je bomba, to je bomba, to jsem za vodou. No a teď mi řekněte tu špatnou. Tím gentlemanem byl váš osobní lékař. No. Rodina sedí doma, dívají se na televizi, najednou zvonek, taťka jde otevřít. Otevře dveře a tam je takovejhle chlap, v ruce má kuchyňák, jo, a tady má takovou tu černou kuklu a místo pusy má tady, jo, ten zip takový. A povídá, jsem strašlivej, brutální zabiják žen. Co jsi říkal? Že jsem strašlivej, brutální zabiják žen. Jo, takhle jo, tak se ten pán otočí do bytu a volá, Marie, máš tady návštěvu. Paní učitelka ve třídě povídá dětem, děti, já vyhlašuji soutěž, běžte za svými rodiči, zjistěte, jak děti přicházejí na svět. Ten, kdo bude mít nejlepší teorii, toho já odměním hlavní cenou a tou je výlet do Tater na 3 dny. Pepíček přijde domů, ptá se maminky a maminka povídá, víš, Pepíčku, to je jako s jablíčkem. Když rozkrojíme jablko, jsou tam jaderka. Jaderka se zasadí do půdy, z půdy nám vyroste strom, strom urodí jablíčka a tak to jde neustále dokola. Druhý den ve třídě se paní učitelka ptá dětí, tak prosím, máme tady nějaké teorie? Ano, Andulko, prosím, já jsem to zjistila, děti prostě přicházejí na svět tak, že je prostě normálně přinese čáp. No tak je to pěkná teorie. Má někdo lepší? A přihlásí se Pepíček, který iniciativně z domova vzal jablíčko. Takhle si ho tady přehazuje a povídá, paní učitelko, já bych to teda tady celé třídě ukázal. Ne, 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 neukazuj, jedeš do Tater. Přijde manžel pozdě domů. Marie, promiň, výjimečně. Ne, ne, pro, ne Marie, nezlob, výjimečně, no. A proč jako výjimečně? No, proč? Na druhém náměstí tam otvírali nový bar, se jmenuje Zlatý bar. A prosím tě, Zlatý, nevážně Zlatý bar, hele, a to bys nevěřila, já nevím, kdo v tom jako jede, jo, ale tam je všechno zlatý, hele.
Jako já jsem otevřel dveře, byly zlatý ty dveře, zlatá klika, já jsem koukal, zlatá podlaha taky, jo. Teď já přijdu k baru a on byl zlatý bar. A ten barman, ten byl taky zlatý, jo. On mi víš, občas dal panáka zadarmo. Ty, ale co jsem ti nevěřil, já jsem šel jako na záchod a to mi teda padla huba. Ona i mušle byla zlatá, člověče. Prosím tě, nech toho jdi si lehnout, já nesnáším tyhle ty tvoje vejmysly. Samozřejmě manželce to nedá a druhý den si najde v telefonním seznamu skutečně telefonní číslo do zlatého baru a tak tam zavolá. Na druhé straně muž zvedne sluchátko. Ano, prosím. Je to zlatý bar? Ano, dovolala jste se správně, tady zlatý bar. Prosím vás, máte zlaté dveře? Ano, máme zlaté dveře. Máte zlatou kliku? Ano, máme zlatou kliku. Prosím vás, zlatá podlaha máte? Ano, máme. Zlatý bar? Ano, máme. A prosím vás, a zlaté mušle? A teď je tam najednou chvíli ticho. Muž se odmlčí a pak tato dáma poslouchá. Ty hele, Rudo, tak mám stopu na toho chlapa, co se ti včera vyčúral do toho saxofonu. V jednom Nobel divadle si představte, ve čtvrté řadě jako polosedí, pololeží takový obtloustlý pán. Přijde uvaděč a říká, prosím vás, pane, to nemůžete tady takhle být rozvalený. Vždyť máte jenom jeden lístek. Kdybyste měl čtyři, neřeknu, ale takhle to nejde. Halo, budete reagovat nebo co? Tak vy budete takhle drzej, tak víte co, já zavolám policii, helejte, ta se s váma mazit. Nebude. A skutečně zavolá policistu. Přijde policista, rozsvítí takhle na něj baterkou, píchne takhle do něj pendrekem. Tak, mladý, stáváme, jak pak se jmenuješ? Karel. No, a Karle, odkud jsi? Tamhle z pátýho patra. Francouz v New Yorku na vlakovém nádraží čeká na svůj vlakový spoj. A tak chodí, nudí se a najednou uvidí osobní váha a tam je napsáno, toto je magické oko, vhoďte dolar a víme o vás vše. Skočí na tuto osobní váhu, vhodí dolar, najednou se magické oko rozbliká a vyflusne to takový lístek. Francouz tento lístek veme a čte, jste Francouz, narodil jste se v Dijonu, je vám 42 let, měříte 172 cm, vážíte 72 kg a váš spoj odjíždí za 12 minut. Využijte občerstvení v suterénu. To je blbost tohle, tak to mohu vědět, člověče, to oko. A najednou kouká a takhle kolem projde Indián. Ale opravdu originál, jo? Péra normálně, čelinku, tomahawk. Teď taky kouká, vidí osobní váha, magické oko, stoupne si na tu váhu, hodí tam ten dolar, magické oko se rozbliká a vyflusne to lístek. Indián ho takhle veme a ten Francouz takhle mu začne číst ten lístek přes rameno, takhle si odhrne ty péra a čte. Jste náčelník Indiánu Ihaju, je vám 82 let, měříte 132 cm, vážíte 40 kg. Váš spoj odjíždí za 2 hodiny, prosím, využijte skvělého oběda v naší restauraci ve druhém patře. No a to už ten Francouz je úplně hotový z toho. Tak takhle zastaví toho Indoše a říká, helejte se, tam je nějaký figl, víte co? Já to oblbnu. Byl byste tak hodný, můžete mi půjčit ten váš oděv? Říká, beze všeho, tak on si skutečně navleče, jo, ten indiánský úbor, veme si i tu čelenku, veme si od něj i ten tomahawk, skočí na tu osobní váhu, hodí tam ten dolar, magické oko se rozbliká a vyflusne to lístek. Francouz tento lístek veme a čte. Jste Francouz, narodil jste se v Dijonu, je vám 42 let, měříte 175 cm, vážíte 75 kg. Zatímco tady děláte kraviny, tak vám vlak ujel. Mladík atletické postavy šmíruje blondýnku, která se opaluje úplně nahá. Samozřejmě blondýnka si toho brzy všimne, neboť cítí na sobě stín. Uvidí tohoto mladíka, okamžitě stoupne, zakryje a povídá. No teda, řeknu vám, aspoň vím, že nejste gentleman. A ten mladík jí povídá, no a já zase vím, že nejste pravá blondýna. Scott
se svou manželkou vyrazí na letecký den. Přijde k pilotovi a povídá, že by se rádi s manželkou letadlem prolétli. No ale když pilot řekne tu závratnou sumu, no teda ona závratná nebyla, jak známe, skoti jsou, že jo, škrobáci, tak samozřejmě ten skot se urazí a odchází. A v tu chvíli pilot dostane nápad. Prosím vás, pane, vraťte se, podívejte se. Dobře, já vás do toho letadla vemu. A když vy nezařvete, neřeknete nic, tak to máte ode mě zdarma. No to víte. To skot zajásá, posadí tam ženu, posadí sám sebe, pilot je přepásá, no a samozřejmě vystartuje. A to víte, že se vychutnává. Teď přistanou, pilot vyskočí z toho letadla, takhle blahopřeje tomu skotovi a povídá, teda já smekám před váma. To tady nikdo ještě nevydržel, vy jste byl absolutně sticha po celou tu dobu. A on říká, no, jednou jsem měl na mále. Co, když to v kabině bouchlo? To ne, ale když vypadla z letadla moje žena. Vážený profesor si pozve své přátele do bytu na čaj a začne jim povídat o sledování goril. A povídá, víte, ty gorily, já je mám hrozně rád. Ty mršky. Víte, já je hlavně rád sleduji z jara, kdy oni mají ty milostné hrátky a já respektuji jejich soukromí. Proto já nikdy je nenatočím na kameru. Nikdy ani nepořizuji zvukové záznamy. Ale protože vy jste mý přátelé, tak já se vám to pokusím přiblížit. Je to jaro. Normálně kouří. Kouří takhle tráva. A teď je taková pasečka a tam takhle v roští jsou gorilky. Oni jsou stydlivé, tak tam jen tak chrastí v tom roští. A teď přijde gorilák. A ten vám je pěknej takovej udělaný, jo. Teď takhle dusá tu trávu kouřící. A ty zvuky, jaké on vydává zvuky, víte, jak on ty samice vábí, víte, k těm milostným hrátkám. Dáma, promiň, já se to pokusím napodobit. Je to asi takto. A v tu ránu se takhle otevřou dveře z kuchyně. Takhle tam vsune hlavu jeho manželka a povídá, zbláznil se, Servíne, teď v poledne? A nyní P-Voice a píseň Beruška. Policejní hlídka zastaví řidiče, který jede přes obec velice rychle. Zastaví, řidič vyleze ven. Tak vaše doklady. Jak doklady? Co chcete jako techničák řidič? No, řidičák. No, ten já nemám. Jo, vy nemáte řidičák, no, to nám to začíná dobře. Tak, techničák. To já taky nemám. Jak se nemáte, to auto je kradený, cože? Vy jste ukradl to, no, já jsem ukradl. Takže vy nemáte řidičák, ukradl jste auto, jo? Jo, počkejte, ale já jsem si vzpomněl, že když jsem dával takhle pistoli do ty přístrojové desky, tam nějaký papíry jsou, cože? Vy máte přístrojové desce pistoli. No, samozřejmě, když jsem zastřelil majitelku vozy. Cože? Vy jste zastřelil majitelku vozu? No, samozřejmě, tě mrtvola v kofru. Ruku, nasychuj tu druhou, ty pardále! A ty to zajistěj, že? A zavolaj posilu. Přijde kapitán. Takhle si ho vem a říká, tak poslouchej. My prý nemáme řidičák, co? Já mám, podívejte, tady je. No jo, čověče. No ale mi říkal strážmistr, že nemáte techničák. Cože, že nemám techničák? Ten je tamhle, normálně v přístrojový desce. Ne, hele, ty tam nešahej, tam je pistole. Ne, tam není žádná pistole, já vám to ukážu. Teď otevře tu přístrojovou desku, tam skutečně leží jenom techničák, žádná pistole. Říká, no moment, ale strážmistr mi říkal, že je mrtvola taky v kufru. No to teda v žádném případě, otevře kufr, nic tam není. A ten kapitán říká, to je divný. Tak on mi říkal, že nemáte řidičák, vy ho máte techničák. Techničák máte pistole, není mrtvola, není. To je nějaký divný. On říká, no. A on říká, ten váš strážmistr, to je pěkný hlas a vsadím se, že vám ještě nakecá, že jsem tady přes sobě cíl strašně rychle. Pán vejde do baru s opicí, posadí se na barovou židličku a najednou opice taková neposedá, začne tam takhle skákat. Jo, teď takhle veme tady olivu, spolkne, jo, veme tamhle plátek citronu, spolkne, jo, pak skočí na kulečníkový stůl a spolkne kulečníkovou kouli, jo. A ten barman, který šejkluje, říká, no to je výborný teda tohleto, viděl jste to? Vy nemáte o ní strach, díu, ona tam spolíkala tu kulečníkovou kouli. Jo, ty si nevšímejte, to je normálně neřád, hele, ta žere všechno, to je šílený, já už nemám nervy to hlídat, jo. Za měsíc se tam opět objeví s touto opicí
A opice najednou takhle přijde k dortu, z dortu veme takhle třešničku, strčí si ji takhle do zadečku a pak jí spolkne. A ten barman zase takhle celý stůne a bojí, hele, to je ale prasárna, viděl jste to? Ta vaše opice, ona takhle vzala třešničku z dortu, strčila to do zadku a pak to dala do pusy. A vy se jí divíte? Od té doby, co tady spolkla tu kulečníkovou kouli, tak si nejdřív všechno měří. Povídají si maminky v parku o dětských bolestech. Ten náš František, já už mu nebudu dávat tu umělou výživu. On má potom prdíky, on se jak jako kroutí. Hrozně ho to bolí, on mi sfialový úplně, on naskáčou mu fleky. Já mu teda na to dávám takhle horkou plínku a ono to trošičku potom to. A takhle poslouchá děda. A bojá, houby, to není žádná bolest. Nejvíc bolí, když lezou zuby. Ale prosím vás, dědečku, teď vy už si to nemůžete pamatovat. Nemůžu, můžu. Včera jsem si spolkl svý umělý zuby, když jsem jedl polívku a dneska lezly. Já stejně přemýšlím, co vy na tom Silvestru furt vidíte? Já znám jednoho notorika a ten říká, že pro něj to je den jako každý jiný. Já vám ho předvedu, jo? To není on. To je repetent rychlý. Promiň, já se ti omlouvám, že jsem do toho vpadnul. Já jsem ti to tady nechtěl rušit, ale prosím tě, já tady mám s tou látkou, jak jsi nám uložil, já tady mám veliký problém. Prosím tě, když to je pracovní problém, tak si ho nech na doučovací hodinu. Běž si opakovat. Já budu zítra zkoušet, hele. No já vím, no. V hodině práce s divákem tě vyzkouším z likvidace provokatéra v ledišti. No to já vím tohleto, to já vím, ale tohle je látka, kterou jsme ještě nebrali, víš? Co? No ne, já tady mám takovej... Co jsme ještě nebrali, mě řekni. No co jsme nebrali? No nebrali jsme ty zprostý fóry, víš? No tak co? No já tady mám problém. No. Já, tady je spousta takových nespisovných slov, jo? A mně se zdá, jestli to nepůsobí už moc vulgárně, víš? Prosím tě, co chceš pomoct, nebo co dej to sem? To je fór, jo? Tady je. Ten mě nemusíš ukazovat, ten já znám. Působí vulgárně už ten začátek. Vyhoď z toho, že se to odehrává v zaplivaný špelunce. To zní vulgárně. Jo? Řekni tam v luxusní restauraci. Použij v luxusní restauraci, jo? Dobře, na začátku. Dobře. Zkus to. Tak, dobře. Do luxusní restaurace vejde umšelý pán. Elegantní pán. Do luxusní restaurace přijde elegantní pán. Má s sebou dvě buchty. Zase... Buchty zní blbě. Je po Vánoci, dej tam Vánočky. Dvě Vánočky. Do luxusní restaurace přijde elegantní pán a má s sebou dvě Vánočky. Blondýnku a brunetku. Jo, pardon. Já jsem nevěděl, že to není o jídle. To máš říct hned, že tam má dvě čůzy. Hele, tak jednoduše. Elegantně, jemně. Dvě krásné dámy. Dvě krásné dámy, dobře. Dvě krásné dámy, jeď. Ano, dobře. Do luxusní restaurace vejde elegantní pán, který má sebou dvě krásné dámy, blondýnku a brunetku. Jo, a to zní dobře. No, tak dál. Dobře. Tak. A na rameni má olezlýho havrana. A... Kluci, ty budeš po škole rychlý. V tom není špetka noblesy. A co? Olezlýho havrana. Jseš normální. Dej tam olezlýho páva. Olezlýho páva. Olezlýho páva. Dobře, jedu. Do luxusní restaurace vejde elegantní pán a má sebou olezlé dvě dámy. Prosím tě. Píš si to, co ti říkám. Dobře. Ještě jednou. Tak. Ano. Do luxusní jeď. Ano. Do luxusní restaurace vejde elegantní pán, který má sebou dvě krásné dámy, blondýnku a brunetku. A na ramenou má... čistého a učesaného páva na pěšinku. Hezky, no vidíš, jak to jde, no. Dál. Dál. Poručí si 6x whisky, jednu do sebe kopne, ty dvě dámy vrazí do sebe taky, každá jednu a zbylé tři vyžunkne ten účesný pán. Ne. Kopne, vrazí, vyžunkne, to jsou termíny, které diváci nepřijmou, Petře. Místo kopne tam dej, zacentruje. Ano? Místo vrazí, tam dáme co?
Si můžu? No. Zasune. Jemně! Aha. Zasune jemně. Dej to sem. Dej to sem a sleduj mě při tomhle fóru. Ano. Sleduj mě. Sleduj. Já si to do hrobu nevezmu. Do luxusní restaurace vejde elegantní pán a má sebou dvě krásné dámy, blondýnu a brunetu, a ten elegantní pán má na rameni velmi slušně učesaného páva. Poručí si 6x whisky, jednu do sebe zacentruje, ty dvě dámy zasunou taky každá jednu a zbylé tři vypije ten učesaný páv. Dobrý. Takhle se to několikrát opakuje. Hospodský na to čumí, jak tele na nový vrat. Ne, to... Moment. Takhle. Číšník v tom Nobel podniku se na to dívá udiveně, jako na nové dveře. A pak se elegantního pána zeptá. Prosím vás, to jsem ještě neviděl, aby pták uměl takhle pít. Kde jste ho vzal? A pán odpoví. Víte, já jsem nedávno šel na ryby a chytil jsem zlatou rybku, která mi slíbila, že mi splní tři přání. Tak jsem si přál krásnou blondýnu a hned tam stála. Pak jsem si přál krásnou brunetku a okamžitě jsem ji dostal taky. No a pak jsem si přál ptáka, co hodně vydrží. Ty vole, ty vole, jemně, jemně, elegantně, jemně, jemně. Pán, který má rodinu pevně v rukou, pozve celou rodinu do Francie, přímo do Paříže na 3 dny, na poznávací zájezd. Přijdou do Paříže, jdou do restaurace La Provence, posadí se ke stolu a najednou manželka trošku zrozpačití. Prosím tě, Václave. Ty neumíš pípnout francouzsky, ale prosím tě, můj sika, ale umím ty. A kde jsi stal, ale prosím tě, to tě nemusím. Teď přijde číšník, samozřejmě francouzsky je osloví, manžel si takhle upraví tu patku a povídá la pivo. Číšník se ukloní, přinese pivo. To víte, ten pán má radost, že to funguje, tak řekne 2x la řízek. Skutečně číšník přinese 2x la řízek, no to už ten pán je úplně načechraný jako kohout a řekne la účet. A v tento moment tento číšník takhle chytne toho pána za krk, přitáhne ho a povídá, hele, ty máš kliku, že jsem emigrant ze Žižkova, jinak bych ti přinesla hovno. Profesor sedí ve své pracovně na vysoké škole, najednou někdo zaklepe na dveře, on řekne dále, dveře se otevřou a opravdu doslova vpluje student. Dobrý den, pane profesore. Dobrý den. No co je? Já jsem jako, se chtěl jako zeptat, jako jestli jako... Jako jestli jako to jako... No co jako? No jestli jako... Může podnapilý student jako skládat zkoušku, když je jako objednaný. No podívejte se, pokud se na to cítí, tak samozřejmě tuto zkoušku složit může. Jo, to je výborný, to je výborný. A teďka ten student takhle jde, otevře ty dveře a zavolá do chodby. Hele, tak ho můžete přinést. Pepíček přijde za tátou a povídá, toti, prosím tě, proč já mám jenom brášky, aby jsem chtěl mít taky sestřičku. No jo, to je těžká věc, chlapče. Se podívej na komín. Tam hnízdí čápy, že jo, a čápy, jak víš, tak nosí jenom kluky, ne? No, vidíš, no. A naproti, veď, Novákovec, tam jsou samý holky, veď. No dobře, ale viděl jsi to, co jim hnízdí v okapu? Tam jsou vrány, a jak víš, tak vrány nosí jenom holky, ne? Ty hele, tati, prosím tě, a nemohl bys si s panem Novákem na čas ty ptáky vyměnit?